krásný den přeju. Dnešním hostem je dědek bylinkář Břetislav Nový. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste vlastně bylinkář, léčitel, nebo chcete to ještě nějak rozvést? No, tak já hlavně jako bylinkář, než bych chodil pro byliny po přírodě, tak tam na to jsou lidi a navíc, protože vyrábíme tady v České republice už 40 let v podstatě, tak jako v poslední době se už nemůžou vlastně brát byliny bez atestů, který musí někdo tam jakoby dát, to znamená nějaká chemie v tom, a takže musíme brát byliny výhradně z velkoskladů a to jsou, no, protože to množství bylin, který my spotřebováváme, se normální člověk nemůže vypěstovat nebo nazbírat. No, když si představíte, já nevím, třeba jenom obyčejný jeden pytlík 10-kilovej s hluchavkou, jo? Co to jsou za lány hluchavky, které musíte nazbírat, když se sesíchá 1:9. No, to prostě katastrofa. Takže to dělají někde v nějakých chudých krajinách, pak se to vykupuje, pak to někdo převeze z jejich výkupny do tady, třeba do rakouské výkupny, z rakouské výkupny do skladu v Německu, z Německu se to odveze do skladu v Čechách a odtud my to už můžeme koupit. Takže to zpracováváme byliny vlastně. Když jsem nějaký super byliny, tak je to trošku složitější, že si musíme sami nakupovat v těch krajinách. Jako já třeba nakupuju diviznu z Egypta, protože ta je absolutně skvělá za ceny, které tady nikdo v Čechách není schopen pracovat. Prostě to je úplně neuvěřitelné. Tam samozřejmě to musíte koupit nejméně půl tuny, jo, ale nebo měsíček, to stejný. Jo. A ty ceny jsou tam odtaď skvělý a nechápu, za co oni tam dokážou pracovat, když to sem ještě dopraví v dobrých cenách. Ale pak jsou byliny, které jsou třeba šíleně drahé, třeba 20krát dražší je třeba kořen rozchodnice, která je úžasná, roste u nás taky, ale jestli není chráněná, tak by rozhodně být měla, protože to je, je to kytka, kterou bych si dal do znaku, jo. Kromě měsíčku, měsíček je taky úžasná kytka, ale rozchodnice ta nás opravuje, když jsme rozbitý a tak, když máme nějaké pohmoždění nebo po operacích potřebujeme srůst nebo má potřebu dorůst játra, jo, tak na to všechno se hodí. A nejen na to, ta celá šíře těch bylin. A já dělám bylinné směsi, a to výhradně. Nedělám nic, co není kombinace bylin, protože máme, každá ta bylina má svoje nějaké hlavní účinky, to je tady jako bydlaň, a pak má vedlejší účinky. Jo? A když já použiju víc různých bylin, které mají různé vedlejší účinky, i když jsou stopový, přesto tam vždycky nějaký jsou, a sečtou se tady v tom hlavním a ty vedlejší jsou rozstýlení, takže se pak ty byliny dají užívat dlouhodobě, což je dost důležitý, protože bylinky nejsou tak účinné jako léky a právě díky tomuhle, tomu týhle koncepci jsou vlastně jako možno bez vedlejších účinků je používat déle. Jo? Samozřejmě ne, nekonečně déle, ale jsou některé směsi, které můžeme používat opravdu hodně dlouho, jako je třeba tymiánová na virózy nebo diviznová na kašle a na kašlíky. Dokonce po roce užívání diviznově směsi mě chlapík oznámil, že už nemá astma a že není alergik. Jo? Jenže to on pak ještě bral nějaké bylinky na játra. Tak. Když budete chtít, tak vám k tomu řeknu víc, nebo jestli chcete, můžu vám ukázat knihu, nebo mám tady pár svých knížek, který jsem napsal, že bych udělal takovou nějakou reklamu pro vaše oblíbence. A nebo když si nebudeme dělat reklamu tam, tak oni si to najdou. Jak budete dobře. Chtít. Můžeme se na to podívat na konci třeba rozhovoru. No, jak si řeknete, záleží, kdy bude konec, jo? Protože já jsem schopen mluvit celý den až do večera, někdy kolem 11. hodiny, že bychom mohli přestávat, tak uvidíme. Takže, jaké jsou nejčastější chyby, které lidé dělají s bylinkami?
S bylinama je nejčastější chyba z mého pohledu je to, že se používají byliny čerstvé. Jo? Byliny čerství totiž obsahují nebo mají jiné složení, než se uvádí u těch bylin, které se používá zcela výjimečně. U čerstvých bylin se to používá tak spíš na obklady nebo jako výkrmná záležitost. To znamená, že si třeba uděláte kopřivu, která obsahuje až 28% bílkovin, který můžete do určité míry využít i pro vlastní regeneraci. Ovšem jsou to rostlinné bílkoviny, to znamená, nemají úplnou harmonii v těch aminokyselinách esenciálních. Tam je 22 aminokyselin, ze kterých se staví naše lidské bílkoviny, ale 8 jich ty rostliny nemají v tom správném poměru. Takže ty potom, když chybí, tak z těch bílkovin, které pozřeme v té rostlinné stravě, tak pak se z nich dělá vlastně cukr v játrech a močovina, kterou bez problému vyčuráme. Jo, takže nejde říct, že prostě jenom rostlinná strava nás úplně jako kvalitně zásobí všema těma bílkovinama, co potřebujeme pro stavbu svalů, vazů, kostí a tak dále. Jo, to v tomhle tom je trošku chyba. Navíc, když třeba si čucháte, jak je pokosená louka, tak cítíte tam vlastně ty látky, které z toho jako čpěj. Jo? A to jsou v podstatě věci, které v té bylině až tolik nepotřebujeme, respektive my je v sušeném čaji vlastně nikdy moc nemáme. Jo? To jsou účinní látky podobné, jako má jako třeba mařinka voná, jo, která tam má tyhle ty látky v sobě, ještě zachová, ještě v době, kdy je nasušená a udělá se z toho čaj. To jsou pro nervový systém protektivní věci, ale jak říkám, jo, tam je ještě problém druhý, který není, nemůžu vzpomenout, jak se jmenuje, ta účinná látka z té mařinky, ale tomu já na to přijdu. Jo, a budu si muset dát víc sedmikráskové směsi, kterou jsem vyrobil na paměť. Jo, a tak, aniže tam to není o sedmikrásce, abyste se necpali teď honem sedmikráskou, aby se vám zlepšila paměť. Jo, to se vám zlepší trávení, protože tam je to o bylině, která se jmenuje bakopa drobnolistá, jo, která je z Indie, protože v Čechách, když ten tady roste, tak toho bakopinu, který je ten alkaloid, který je tam použený, jeho méně. Jo. Takže co se týče bylin čerstvých, tak ty byliny mají v podstatě v sobě, každá buňka té rostliny má, je uzavřená membránou a ta membrána je velmi odolná pro vaření. Takže i když tu bylinu uvaříte, tak stejně většina těch membrán nepustí ze sebe tu cytoplazmu s obsahem účinných látek do roztoku, takže ten čaj není nic moc. Jo, ale když si to uděláte ze sušeného, tak to je úplně o něčem jiným. Tam už ty membrány buněční jsou rozpadlý a ta cytoplazma sice sušená, a cytoplazma krásně pustí ty svoje účinní látky do roztoku a máte z toho kvalitní bylinkový čaj, ještě navíc voňavej. Vemte si třeba takový typický příklad, je teď pokvete černý bez. Jo? Když si uděláte z květu černého bezu čerstvýho čaj, no tak vám asi nebude volno, respektive bude nevolno. No a navíc, když ho začnete sušit doma na kredenci, tak vám začne pěkně smrdět. Jo? Takže to jsou látky, které v tom sušeným nepotřebujeme. Jo? A v tom potom sušený černý bez, když ho máte nasušený a už voní jenom decentně, no tak to už je pak jako čajík, který vám pomáhá velmi, hlavně pomáhá s respiračníma potížema, opravuje nervové trasy, myelinové struktury na nervových vlastně axonech. Potom, no vlastně u bezu, ale tam se to traduje u bezinek, u plodů. Když se dělalo z plodů víno, tak tím se tady v Čechách pančovalo víno portugalské, takzvané portské, které mělo podobnou barvu i chuť. A problém byl v tom, že dřív ty paradentózy, zuby bolaví, všechno to bylo
záněty trojkladního nervu, to bylo běžný, protože ta strava a ta zobařská péče u kováře nebyla úplně dokonalá, tak se, když někomu pomohlo to víno, který bylo podezřelý, že je pančovaný, že to je víno bezinkové a ne portské, tedy drahé, tak se tam pak i trestali ty producenti, i přesto, že to víno bylo léčivé, když to portugalský nebylo. Podle toho se to poznalo, že po portugalský vám jenom bolela hlava, ale nevyléčily se vám ty záněty, neuritidy, jo, tedy záněty obvykle trojkladného nervu, ale můžete to použít i na sedací nerv. Ovšem, zvláštností u tohohle, když už jsem načnul, u toho bezu, je, že tam musí být alkohol, protože ty účinní látky, které tohle dělají, musí mít v sobě alkohol, tedy respektive poměrně dost. Takže když máte víno, který si dáte z bezinek, nazbíráte bezinky, pozor, když při sběru bezinek si dejte vatu do uší, protože v bezinkách jsou v podstatě tak desetina váhy plodů jsou škvoři. Jo? A škvoři po vás lezou, že jo? A všude možně, když to leze do oka, tak to jako schodíte do nosu, to taky zvládnete, jo? Ale v uších to si nevšimnete, až když je pozdě. A když vám škvor ve uchu dělá rambajs, tak to není úplně ono, to člověk i přestane sbírat a věřit v byliny a utíká k nějakému lékaři a jak se tam šťourá a snaží se to dostat ven, tak většinou toho škvora vyklepe a lékař pak řekne, ano, děláte si ze mě srandu, jo, jenže budete podrážděný, jo, tak jako a člověk sám nervy, takže bezinky sbírat svatou v uších a když si děláte víno, tak umejt, hodit to do toho, když tak to počvachtat trošku nějakým to, jak se dělá kaše bramborová, tak to tam, nebo škubánky, tak to tam počvachtat. Do toho nalejete nálev na 5 litrů, si dejte 1,25 litru cukru. Samozřejmě nějaký kvasinky, které koupíte v drogérce, ale ty už byste měli mít koupený o 2 dny dřív. Oni tam mají ještě nějaký zesilovač kvašení. Jo, a abyste to už měli rozkvašený, protože bez jinak začne spontánně kvasit jako hodně dynamicky a tam nedoporučuji ani mít kvasný uzávěr, jenom igeliťák a gumičku, respektive 2 gumičky, kdyby jedna praskla a on bude podfukovat ten uhličitý ven a začne to pěnit a začne to jako bouřlivě kvasit. No a kdyby náhodou se tam objevilo na povrchu, potom až se to trošku sklidní, třeba nějaká ještě plíseň může být, tak vezmete špejly, dokud ta plíseň není zelená, tak nic nedělá, tak naberete na špejli, dáte pryč a v tom víně to nepoznáte, pak to dokvasí, pak máte trošku takový burčák ještě, jo? Takže ten ještě trochu kvasí, ve vás taky, což má svoje zrychlující účinky, jo? Ale když potom to víno opravdu necháte vysedimentovat pěkně, přepustíte si to do lahví, ale opatrně, aby tam bylo co nejméně vzduchu. Jako, jo? A potom tohle, když užíváte, tak doporučuji to užívat tak po malých frťáncích, tak 4x, 5x denně malýho frťána toho vína. A nebo když si pořídíte marmeládu, si z toho udělejte, tak tam zase opatrně, tam se to nesmí u dna přehrát. Takže lepší je dát široký rendlík, jo? Do toho za ucha pověsíte druhý, do toho prvního dáte vodu, takže to děláte jako na vodní lázni a na vrchu pilně mícháte, aby vznikla marmeláda, po který se nevrhne. Pak když se to přehřeje, tak tam zase jsou chemické reakce, které tam vytvářejí nějaké příboudliny, které prostě jsou na žaludek takový neúplně ono. Jo? Takže pak já se vás lidi ještě zeptám teď no. Úplně na jinou otázku. Mě by zajímala ta účinnost bylin. Je rozdíl, když si udělám čaj čerstvé kopřivy a zesušené kopřivy? Zásadně. Ten čaj z té sušené kopřivy vám například uvolní poměrně slušný podíl křemíku organického, podobně nebo téměř podobně jako z přesličky. Jo, to málo kdo ví, že kopřiva vlastně toho křemíku má taky plno. A lepší ještě v tomhle tom jsou ty stvoly kopřivy, kterou ta kopřiva drží. Ovšem,
pro nás, co víme, že existuje přeslička, tak ta kopřiva v tomhle nemá až takový význam, tak používáme radši list, kde je víc chlorofilu, těch enzymatických aktivit potom má víc. A ten v tom čaji, který si uděláte ze sušené kopřivy, se uvolní nádherně, krásně vám zažlutí ten čaj, jo, a máte to v podstatě za 5 až 10 minut vylouhovaný a je typicky kopřivově aromatický, chutný a skvělej. Když si dáte čerstvou kopřivu, tak to musíte spařovat minimálně půl hodiny a stejně to ještě není ono. Nicméně u toho spařeného s tou kopřivou, tak tu kopřivu můžete klidně zbaštit, jo, protože ona pak funguje trochu v nás jako čerstvá zelenina. Jo, takže v pohodě. A nemusíme se bát u té kopřivy třeba toho, že tam jsou ty takový ty bodce, takový ty trichomy, jo, se kterýma nám dává tu dusíkatou látku, po který se nám dělá červená kůže a pro kterou se přikládá jako zevně na neposlušnost dětí. Jo, ideální je právě, když děti vás neposlouchají, tak přikládat čerstvou nať z kopřivy, jo, na samozřejmě nějaký místa, kde je to hodně připravený, například do trenýrek, jo, a nebo tak nějak honit po dvorku a podobně. To je takový trošku. Dobrá rada. Ale dá se jinak. Jinak, jak říkám, tak se to dá krásně ta kopřiva baštit i jako špenát. Jako vynikající, co jsme dělali, ovšem jenom hlad to zastavilo jenom trochu, že jsme vzali velký list pampelišky a do toho jsme nadali malý čerstvý lístky z konce kopřivy a zabalili jsme to do té pampelišky a zdržali jsme to na tréninkách, co jsme dělali dřív, protože já jsem učil nějaký bojový umění, tak se dělali, protože by byl hlad mladých chlapí, že hlad je hlad, a tak jsme se tímhletím jakoby oddálili ten nástup hladu, ale přitom nějaká kalorie v tom je, ta kopřiva je, jak jsem říkal, poměrně vysokým obsahem bílkovin, docela zajímavá, chlorofil, jo, enzymy, to všecko působí, má mírný močopůdný efekt, jo, takže se čistí krev, jo, podporuje aktivitu jater. V podstatě kopřiva je velmi univerzální. Když chcete udělat český ženčenový čaj, tak vezmete kopřivu, pampelišku, řepík a břízu a tyhle ty 4 spaříte a máte čaj pro Čechy, fungující stejně jako ženčen pro tyhle ty šikmáče. Jo, protože oni mají jiný enzymy v játrech a jinak jim funguje po chemické stránce tělo než nám. Proto tady, kdo používá ženšen a očekává od něj jako velký účinky, tak to teda ne. Jo, jako Evropan a ženšen, prostě to nefunguje tak jako Aziat a ženšen. Aziat na ženšen jede jak dráha, jo, nebo mu tam dáte skizandru, hrst schizandry a on uhoní soba třeba, jo, ale my sežerem hrst schizandry a nic, prostě jenom sedíme zase, ale jsme klidnější, jo, po té schizandře, což je zajímavé. Že máme prostě jiná těla, čaj. Máme jiná těla a působí, ano, to na nás. Jiný chemismus, no, tak jestli oni jsou potomci Denisovanů, my zase Kromaňonců, tak to máme jinak, no, a kdo ví, co, jak se to tam pomíchaný ještě, že jo. Rozumím. Tam jsem jenom chtěl říct, ještě když byste si chtěli na ty nervy, což mnoho lidí má neurity, záněty sedacího nervu a takový, tak si tu marmeládu rozmixujte v mixéru s vodkou. Nechte to tak týden, aby se to mohlo krásně spojit a vysedimentovat a pak užíváte po žlicích vodku. No, no takže dobře. Určitě bude mnoho spokojených uživatelů. Tomu věřím. A když trháme byliny, jak s nima máme komunikovat? Jak třeba poznáme, který list utrhnout, nebo... Vždycky zkuste se vcejtit do té kytky. Ta kytka roste nahoru, a takže ty čerstvé listy jsou pro ně jakoby důležitý. Teď jde o to, jak vy rozhodnete o té kytce, jestli teda ji orvete, nebo ji seberete ten vršek, jo, a abyste měli kvalitní čaj. A
K tomu jsem vymyslel to ono samo. Jo. Bylo to kdysi v Hradci Králové, tam měli, byl jsem tam zjišťovat patogenní zóny, a tak tam pěstovali kaktusy a já jsem se tam s nima dal do řeči a teď se bavíme o těch kytkách a říkám, podívejte se, ta kytka to je taky živá bytost. A vy se s tou živou bytostí můžete domluvit. Ale jak? Tak jsem takhle kaktus, že jo, takhle nějakou. Jo, kaktus, květináč, že jo, já jsem tam takhle okolo kaktusu dal packy, soustředil jsem se na kaktus a snížil jsem úroveň svého myšlení na úroveň toho kaktusu, jo, protože ten kaktus na můj úroveň mě nic neřekne. Já musím jít na jeho úroveň a teď nechat naše podvědomí spolu pokecat. No a kaktus mě řekl, zajímavý věci. Kaktus mě řekl, za prvé, že je z Mexika, za druhý, že je trochu jedovatý, ale to mě řeklo vlastně komunikace, výsledná komunikace mého podvědomí, nedominantní hemisféra, plus kaktus, jeho nějaká obecná hemisféra, proč on je celý takový hemisférový. A tak mě řekl, jakým způsobem roste a tak dál. Říkal, že má v tom květináči strašně nepoužitelnou vodu, že mu dávali chlorovanou vodu z kohoutku. No tak jsem pak řekl majiteli, že by mohl ten kaktus jako přesadit, jo, dát mu a zalívat ho normální dešťovkou, jo, a no, on mu zadal takový květ za odměnu, udělal nějaký žlutý květ. A jinak já jsem s ním ještě povídal na téma, na co by mě mohla být jeho, čím by mě mohl být prospěšný, tak mě říkal, že v některých alergiích, že by mě mohl potlačit alergickou reakci. Jinak, že nemá cenu, abych ho žral ve velkým, protože je jedovatý, takže krátkou dobu možná, nebo jenom tak týden maximálně, ale nepřeháně to a jedině snad, když bych měl astma nebo něco, že by to sklidňovalo. Ale to jsem po něm už nechtěl, já jsem jenom se chtěl předvíst tehda jako a vy stejným způsobem můžete pokecat s každou kytkou. Prostě ji vemete do dlaní nebo okolo, nemusíte se ji ani dotýkat, abyste ji nevyplašili. A teď jenom v tom teple, v teple, který byste měli pociťovat v dlaní, jo, když si dáte takhle packy k sobě, tak byste měli cítit teplo z jedné ruky do druhé, jak jde. A pak, když je dáváte od sebe a to teplo tam pořád vnímáte, tak to už je bioenergie, se kterou pracujete. Jo? A to už má nějaké zvláštní schopnosti a vlastnosti. Takže s tímhle, s tím si to tam dáte, tu kytku a vlastně tu energii dáváte a ona má chuť se s váma bavit. To je stejné, jako když vás veme váš mužský do ruky, jo, a snaží se vám udělat to nejlepší, jo. Ráno už, když se probudí a řekne, je to úžasný, že mám takovou nádhernou babu vedle sebe, co pro tebe, miláčku, můžu udělat, abys byla dneska šťastná. No a vy roztečete, úplně jste nádherná a říkáte, no to je paráda, tenhle ten chlap a tenhle život mě baví, jo. No tak tohle to stejně udělá ta kytka, jo, a kdyby to neudělal takhle, tak ho, já na ně dojdu, jo. Každá, faktem je, že každá ženská je nádherná. Totiž třeba je nádherná v očích toho, kdo na ní hledí a kdo na ní hledí s tím, že je nádherná. Protože třeba, když by tady přišel Marťan, tak jsou vy, z mého pohledu hezká ženská, se mu vůbec nebudete líbit. Jo, máte nějaký nevhodně dlouhý vlasy, místo abyste byla krásně plešatá, jo, máte vyčnívající nos, místo abyste ho měla placatej, jo, prostě máte prostě nějaký záleží zuby. Záleží na tom, kdo se dívá. Kdo se dívá. Ono totiž mezi náma, jo, ten mužský, co si by takhle měl, tak vás měl oslovit tímhle, říct, hele, děvče, co bys tomu řekla, kdybych vedle tebe se probudil za 50 let uslintaný dědek jako, jo? Jako, že bys byla moje nejkrásnější babička v okolí. Jo? No, tak něco podobného můžete vzít od každého. Každá nádherná ženská se z ní stane dřív nebo později stařena. Jo? A když nebude mít nějaký devastační choroby, tak bude i třeba hezká, nějako, ale jako stařena, zvraštěla, taková divná, jo? Fousy, jo? Nebo nějaký vyplandala nebo trošku To mě tak říkáte, že můžeme komunikovat s květinami, jo? Vlastně díváme se na ně jako na krásné, nádherné a ano. Chceme jim něco předat. Vlastně chceme jim dát nějakou jako hezkou energii, ať se nebojí,
ať jsou v klidu a... No, víte co, ta kytka vás bere jako Boha. Jo, vy jste pro tu kytku Bůh, protože jste intelektuálně, prostě jste daleko vejš. Tak ta kytka vás v tomhle v mnohem respektuje. Jo? Ale je to tak, jako my nevidíme Boha okolo sebe, tak ani ta kytka vás nerozezná jiným způsobem, než jako energii. Jo? Takže vy uděláte energii v dlaních, nebo mentálně, přímo z hlavy to tam pustíte ze sedmi čakry a soustředíte se na tu kytku a teď s tou kytkou se bavíte, na co ta kytka je, co asi tak umí, nebo jenom s ní chcete pokecat. No a když ji chcete utrhnout, tak si té kytce musíte omluvit, že ji potřebujete pro nějakou vyšší činnost. Jo? Protože už jenom to, že jdete po louce, tak zašlapete fůru kytek a dokonce i vyšších bytostí hmyzu zašlapete fůru. Vy byste měli rozhodnout, že když už tam jdete, tak to má vyšší duchovní smysl a tím vlastně rozhodujete v té přírodě o tom, co s tou přírodou bude. Jo? A takhle se máme chovat ke všemu s odpovědností. Jo? Jdu posekat louku, protože vyšší duchovní smysl je to, že mě ta louka bude živit, ale že ji nechám růst, že ji budu opečovávat, zalejvat, jo? A prostě umožňovat jí růst, jo, protože zabráníte náletu například plevelných dřevin, jo, který tu louku znehodnotí dřív, než se nadějete. Jo. Takže i tím pravidelným kosením zlepšíte situaci. A když budete si svoji louku kvetoucí si posekáte, teda až když to víceméně odkvete, abyste dala šanci včelám, jo, tak můžete to nacpat do slamníku nebo do nějakého takového štrozoku a lehnete si na to a když na tom ležíte, tak se z těch kytek odpařujou kumariny, to je z tý, jak jsem zapomněl to, co se odpařuje, tak to jsou kumariny, které ovlivňují, když jich je málo, tak ovlivňují nervový systém, sklidňují ho, způsobují regeneraci nervového systému a vy spíte sladkým spánkem. A ne, že si lehnete do molitánu nebo do nějaký divný pěny, jo, chemický, kde tam ještě z toho čpějí rozpouštědla a různý jiný smrady, jo, tak to je proto dřív ty lidi byli už tím, že spali a spali v létě kratší dobu, jo, v zimě spali díl, ale v létě kratší dobu a byli plnohodnotně odpočnutí a připravení do pracovního procesu, který na rozdíl od teď byl od nevidím do nevidím. A můžete uvést nějaké příklady bylin, které, řekněme, většina lidí považuje za nějaký plevel, přehlížíme ano. je a přitom jsou to léčitky. Ano, ano. Typický plevel jsou pampelišky, kopřivy, hluchavky, srdečník, jitrocel, no, co bych ještě jmenoval, pír. Jo. Málo kdo ví, že třeba z píru se dělalo v meziválečním období něco jako whisky. Jo, dal se zkvasit, jo, protože dřív nebyly herbicidy, jo, tak se to všechno herbicidovalo rukama a tím, takže jste vyndavali pír, tak co s tím, tak se pomlel na malý kusy, nechal se zkvasit, přijal se trochu cukru, on zkvasil, pak se to zdestilovalo a byla z toho taková česká whisky, jo, akorát, že v konkurenčním boji prostě se neprosadila, ale myslím si, že bych dokázali vyrobit, ale ty ztráty, které tam jsou zase vyhodnoceny tím, že to je odpad, jo, který buď co se nechá zkvasit, což vlastně teďka můžete dát do nějakých plynokvasných plynojemů, kde se dělá bioplyn, jo, ale to je jedno, takže a vy si to zkvasíte, líh vydestilujete, odpad, který tam je, dáte na pole, protože to už je vlastně materiál, který ty rostliny využívají pro vlastní výživu, respektive nejen ty rostliny, ale všechny ty mikroby, mikrobiom půdní, který je v té půdě schovaný a který ho tam je překvapivě velmi mnoho. Jo? Mluví o tom skvěle profesor Staněk. Jo? A takže tam je toho mikrobiomu a těch breberek, bakterií a všeho možného a hmyzu
je strašně moc a ten to žere. Tenhle ten to žere. Tohle to žrádlo, když to vydestilujete, tak to je úplně pro žížely to nejlepší, co si ta žížela může dopřát. Jo? Například. Ale můžeme se vrátit ke kopřivám, jo? Ke kopřivám, jo? Protože, jak jsem říkal, vemte pampelišku, kopřivu a třeba břízu, řepík ještě nebude, tak v podstatě tam dalšího moc neuvidíte, jo? A dáte si to s, budete jak Pepík se špenátem, jo? Svaly, jo? A zamícháte špenát kopřivový, pampeliškový a jiný, jo, co vám tam roste a můžete tam dát až 50% těch kytek, možná i víc, kdo komu nevadí, že to bude mírně nahořklý. Jo? A teď vám prozradím jedno důležité tajemství, když už jsme u kopřivy, u pampelišky. Pampeliška, když má malý listy, tak soutěží proti okusu zvěří, aby ji to nebožírali, tak do těch malých listů dává strašně moc hnusných hořčin. Ale když tam ty listy jsou pak krásný, veliký, tak ty hořčiny tam stejně, ale v tom velkém listu jsou rozředěný. Takže proto ty velké listy pampelišky jsou chuťově velmi zajímavý. Nebo dají se dobře, no a každý, kdo má problémy se žlučníkem, tak by měl třikrát denně dva takovýhle velké listy pampelišky si zbaštit, aby se mu rozpouštěli žlučový kaly, ze kterých se dělá žlučový šutry. Pak šutry, ty už pak to už je blbý, jo? To už se moc nedá rozpustit, ale kaly, jo? Musíme pomoct játrům, játrům pampeliška pomáhá, pomáhá i tvorbě trávicí šťáv a peristaltice pomocí hořčin. No a vlastně zlepšuje i tvorbu vlastně tý žluči, takže řidčí žluč a víc té žluči proplachuje žlučovody do dvanáctníku, no a vlastně vám to tam čistí. Takže ta rozhodně pampeliška, tak měsíc, dva můžete užívat úplně v pohodě. Jo? Jinak se uvádí od chytrých, že kořen pampelišky má vliv proti rakovině. Jo? Já osobně si myslím, že ten hlavní vliv proti rakovině je v tom, že zlepšuje to, že ty játra pracují lépe a lépe vylučují ty organické sejrajty, které máme v potravní chemii, takže ty konzervanty, přídatní látky, barviva, aromata, jo, a všechno, co se tam dává v těch potravinách, co vám třeba chutná a voní, tak tam ta pampeliška tohle to eliminuje v těch játrech, protože všimněte si, když si dáte třeba klasickou nějakou z normálního koření udělanou polívku, nejlépe strojově, někde průmyslově, tak když žijete zdravě, tak vám moč téměř nezapáchá. Ale když si dáte tuhle polívku, tak zhruba za hodinu se jdete vyčůrat a ta moč smrdí. Jo? Normálně smrdí tím, co tam v té polívce bylo, co to tělo nechce. Jo? Takže se zoufale snaží to vyloučit. Jo? Ale souvisí to i s tím, jakou stravu jíme, jo? Kdo jí kořeněný a má rád kořeněný, tak to se hlavně jí v potravních vzorcích z jižních krajin, to znamená kolem, tam, kde je hodně teplo. Jo? A to proto, že tyhle ty látky, jak se jich tělo snaží zbavit, tak se snaží zrychlit jejich strávení, jo? Protože lidi vypozorovali, že když tam je hodně aromatických kořeněných bylin v potravě, tedy koření, tak to tělo se jich nejdřív snaží rychle strávit, aby to nestačilo zpesnivět dřív, než to tělo dá, než to zpracuje. Jo, takže proto mají severské státy ty nekoření skoro vůbec, jo, a jižní státy koření až moc. Jo. My jsme někde mezi, tak záleží, jak moc chcete namáhat tu vylučovací schopnost vašeho organismu a jak jste navyklí, protože vždycky to souvisí i s určitým naučením těla se s tím poprat. Jo? Podobně jako třeba mlíko. Mlíko je absolutně geniální potravina, protože v době, kdy máte tělesnou námahu, tak to mlíko vám opravuje, nebo ty bílkoviny z mlíka vám opravujou svaly, kosti, klouby,
jo, chrupavky, povázky, prostě všechny tyhle ty lokomoční aparáty. Jo. A když nemáte tělesný pohyb, nebo máte málo, tak mlíko pak vám ten nadbytek bílkovin, kterého se tělo snaží zbavit, tak je nejen rozkládá v játrech na cukr a močovinu, ale zároveň vylučuje v podobě hlenu plícema. No a proto třeba se i dávalo mlíko i lidem, kteří měli, ovšem, když neměli vysokou teplotu, protože potom ty játra už nepracujou. Jo? Když mají vysokou teplotu, tak se už nedávalo mlíko, ale dávalo se vývar z slepice. Jo? A zas ne maso ze slepice, jenom vývar, aby tam byly ty krátkomolekulární aminokyseliny a bílkoviny, které jsou rozpustní, a aby se z toho mohl dělat ten hlen, protože v plicích, když tam máte sajraj, tak ten musí být, aby to ty řasínkové buňky dostaly nahoru, tak musí to, se to táhnout. Jo? Nesmí to být hustý, ale musí se to táhnout. Normální člověk udělá hlenu v plicích zhruba, když nemá zaprášený prostředí, tak asi 2 deci, nemocný člověk 2 litry. Jo? S covidem možná 2,5. Jo? Akorát problém je u covidu to, že jak se vám tam ucpávají kapiláry v plicích, jak dělají mikrotromby, jak, tak oni zhruba tak 14 dnů až 3 týdny, podle toho, jak u koho, u někoho to není tak dramatický, podle toho, kolik těch S-proteinů pospojuje k sobě, aspoň podle mého dogmatu, pospojuje k sobě erytrocyty, tedy červené krvinky, tak oni, červené krvinky, totiž musí být od sebe oddělený. Jo? Oni nesmí být přilepený na sebe. Jo? Přilepej se samozřejmě tím, ty S-proteiny na tom, jo, co tam má ten COVID, tak tam má ty S-proteiny, jak z něho jako korona letějí do stran, tak to jsou prostě tam na konci vrtáky, které navrtávají membránu buněčnou a bohužel i erytrocytu, a oni se přilepějí. Jo? A zřejmě, a to nevím přesně chemismus, jak k tomu dochází, se snižuje elektrický náboj, tedy záporný náboj, tedy volný elektrony na povrchu erytrocytů, který způsobují to, že erytrocyty se oddalujou, odpulzujou. Jo? Protože, a to je důležitý, krvinka má velký prům, jako na štorc je moc veliká, a kapilára je malá. Když chcete, aby tam do kapiláře šla krvinka, tak se musí krvinka naštorcovat a kapilára se splácne a krvinka tam takhle proleze. Jo? Ale když máte slepený krvinky jako chuchvalec, tak nejdou. Jo? Prostě nefungují, a což pak namáhá jak plíce, průdušky, cévy, které vedou z pravý komory do plic, pravou komoru, ta se vydojí, jo? A kolabuje, jak vidíme u sportovců, jo? Abych neřekl povočkování. Jo? A tak jako prostě ta námaha tam je objektivní, to je normálně mechanika. Jo? Když natlačíte do cévy, tedy která vede ze srdce do plic, ucpanejch, natlačíte tlak, no tak ta céva se roztáhne a udělá to stejný, co dělá portální žíla, když vám neberou ze střev krev játra, no tak se taky roztáhne a voda skrz to teče do břicha a dělá ascit. V plicích je to stejné, akorát, že vám teče do průdušek a protože nemá kam jinam, tam nic není, žádný prostor, do průdušek a tam stejká dolů do alveolů, které z malé části, nebo ne z malé, možná z nějaký zajímavé části, to dokážou střebat, protože mají málo krve, málo krvine, který přichází od srdce, protože to neprošlo přes plíce, tak si vcucnou tu vodu, ale nestačí vodu odcucnout všechnu a teď ta voda nemůže jít nahoru, protože má málo hlenu. Tak tam musíte dát třeba nějakou kombinaci podbylovou nebo lékořicovou nebo diviznovou, jo? A tím se zvýší produkce hlenu, hlavně těma silicema, kterých se organismus snaží zbavit, jo? A snaží se zbavit mimo jiné do plic, a v plicích se tvoří vlastně ten hlen, který tu vodu jakoby, jako zachytí, a řasínkové buňky ji můžou poslat do jícnu, nebo do jícnu až nahoru, ale nejdřív to jde průdušinkama, průduškama až do hlavní průdušnice trachei,
kde jsou jedině receptory na kašel, takže tam, když se ten hlen jakoby udělá tam chuchvalec a okolo něj proudí krev, vzduch, jak dýcháte, tak on za tím chuchvalcem vlastně dráždí receptory. Jo? A ty receptory na kašel prostě a vykašláváte, jo, ten hlen do jícnu, pak ho spolknete a recyklujete. Jo? Takže není úplně nezbytný to polikat, ale problém je třeba u malých dětí, kde se to těch hlenů utvoří tolik, že to dítě je úplně ucpaný hlenama ve střevech. Tak tam potom to dítě nejí samozřejmě a má problémy, vlastně má horečku, je čemu kašel a prostě je celý skvácený, co s tím, protože ono nic nechce jíst, že jo, je malý, nemá rezervy. A co je teda na to dobrého ještě jednou? Pro to dítě je vhodný, že vemete piškot, a třeba borůvkový kompot nebo šťávu z borůvek, ale normální borůvkový slazený kompot zamícháte s piškotem a dáte žlíci toho. On tohle způsobí, že to trávení se malinko zpamatuje a navíc je tam vlastně z toho piškotu cukr, jo? A je to dobrý a borůvka opravuje poškozený sliznice, to barvivo modrý, jo? Ty antokianový barviva nejen zlepšují zrak, ale zlepšují i sliznici, proto když máte fialovou pusu, tak si opravujete pusu, například tyhle ty starci, co mají už rozvrásněné jazyky a mají tady prostě ty otech plísní koutky a takový, tak ty by zrovna ty borůvky měly co nejvíc. Až na to, že borůvka má tu nevýhodu, že je hrozně malinká a rostou daleko od sebe, jo? Takže to je důvod, že to sbírání, no, je to složitý. Sbírání, no, ale je to složitější, rozumím. No, ale rozhodně borůvka to je jeden z nejlepších, co můžeme sehnat v přírodě. A jak to? No, borůvka je úžasná právě tím, že má poměrně hodně antioxidantů, má vitamin C, minerály, tohleto antokianový barvivo, jo, který nám dělá regeneraci trávicích sliznic až do střeva. Takže, a navíc působí, když ji berete čerstvou, tak působí na to, aby se vám zlepšila stolice, když ji berete sušenou, tak zase, aby nebyl průjem. Jo, protože obsahuje i třísloviny a z té sušený se ty třísloviny dobře uvolňují, když to z té čerství ne. Takže z té sušený ty třísloviny, které mají zastavující efekt, jo, tak a takový astringentní, jako stahující, tak oni vám zastavějí i zbytečně rychlej průtok s střevama. To je totiž proto, že podobně jako v nose rýma se brání sliznice těm virům, případně mikrobům. Když je to tekutý, tak je to virům. Když je to hlenovitý, tak už to jsou mikroby. Jo? A se brání ta sliznice sekrecí nosního hlenu a v trávení, nebo tady máme trávicí šťávy, tak dobrý, tam je to jasný. A ve střevech sekrenuje vodu, takže když máte salmonelu nebo nějakou dysenterii, nějakou jinou střevní chřipku a podobně, tak to jsou mikropotvory, které jsou usazeny na střevě. Protože hodnej střevní mikrobiom, to jsou mikroby, které se vznášejí v natrávenině. A jakmile okolo sebe udělají oblak svých vlastních odpadků, tak přestávají makat, přestávají produkovat ty své odpady a tím jsou pro nás hodný, protože my ty jejich odpady žerem, zpracováváme, strávíme. Kdežto, když je třeba salmonela, tak ta se nám usadí na střevě a okolo ní takhle teče natrávenina a ona do té natráveniny vylučuje svoje odpady a zároveň teda toxiny a odpady toxiny, jo, a zároveň je vylučuje do těla, do střeva. Jo? To střevo se tomuhle brání tím, že se to snaží odmejt. Odmejt, vyručuje svoji vlastní vodu. Jo? Já jsem na tohle vymyslel způsob, jak se tomuhle zabránit, například ten průjmovým akutním onemocněním tím, že třeba dám jako návod, to si můžete pak udělat doma, dáte lžičku soli, tedy 4 až 4,5 gramu kuchyňské soli, NaCl, do vody vlažný zamícháte a do toho přilejete. A teď dám nejdřív zemně žlučovou směs, případně z vašich bylin
bude něco na bázi hořkých bylin. Jo? A teda já už mám tyhle ty směsi hotový, takže dám žící země žlučový, aby se zlepšila peristaltika, jo? Aby se tedy pohyb tam byl aktivován. Pak tam dám jednu žici lichořežišnicový na mikroby, jednu žici tymiánový na viry, když nevíte, co tam je, tak tam dáme oboje. Jo, aktivujeme imunitní systém těma dvouma směsma, pak tam dám dubové kapky, dvě, možná i tři žíce podle toho, jak moc řídkýho to je, až bez dubovek nelze žít. A ty jsou hlavně ty tří sloviny. Jo, takže v tomhle případě není třeba se obávat, že by dubovky něco vevnitř udělali špatně, protože se nevstřebávají. Jdou tím střevem, který samo se snaží původně vylučovat svoji vodu do střeva, ale my chytře tou solí, co máme v roztoku, tomu zabráníme, takže vám zůstane voda vaše a ten roztok teče okolo těch mikrobů, který vlastně ty tří sloviny omezují jejich látkovou výměnu, protože se na ně nalepějí a vlastně tím zabijou. Ne úplně hned, to není jed, jo? Takže to není jedovatý, ale tím, že ho omezí jejich existenci látkovou výměnu, tak jo, tím stahujícím astringentním efektem, tak to jde pryč. Kdo není alergický na propolis, tak si do toho dá ještě žličku propolisové tinktury, ale hodně kvalitní, jo, jinak by jí musel dát víc. Zamíchá, nadechne se a teď to začne do sebe lejt, protože to je tříchlapový pití. Víte, co je tříchlapový pití? Nevím. Dva vás držej a třetí to do vás leje. Jo? Protože je to hnusný a je to, ale zrovna tak hnusný je to i pro ty mikroby. No takže to vyčistíte. Výjimečně to někdo potřeboval víc jak třikrát za den. Jo? Opravdu vzácně, ale většinou stačí jenom jedna dávka tohodle a pak to jenom nedrážit, počkat půl dne nebo den v rohlíkách suchých a jenom trošku, jenom nezbytně, aby člověk opravdu netrpěl hlady a má vystaráno. Takže to jinak samozřejmě dubové kapky pro vnitřní použití nejsou určený. Ty jsou do krku akorát, jako když máte angínu, chřipku, krkabol, pořád máte mluvit, teda teď mluvím já. Jo? Takže dubovky a stříknout do krku, anebo když jde někdo a kašle a rozhrnuje mikrokapičky s mikrobama, nebo s mikrobama, to až teďka šedně otevřená tubera, ale je s virama, jo, tak tam i do nosu. Jo. Ale do nosu to je bomba černichovka, tam počítejte s tím, že prostě 30 vteřin budete tlout s hlavou o zeď a prostě, no ale zhruba... No je to nepříjemný, je to hrozně nepříjemný, ale jenom první tři aplikace. Jo, potom už si tak nějak zvyknete, ale nemá cenu jich dělat těch aplikací do nosu víc jak 6. Jo, to já jsem dělal jenom ve společnosti covidových lidí, kteří prskali, jo, abych něco nechyt. Jo, takže ale většina lidí, co ty dubovky používá, je stejně používá zevně, když vás něco hryzne, jo, nebo klíště, na klíště, aspoň na 3 na 4 hodiny a když pak to dáte obklad pryč, ještě tam je dubka, tak na další 4 hodiny a přidat zrovna štětkovou směs na pití, protože to už ta borelie tam teda, jo, borelie je tam aktivní. Vy máte taky YouTubeový kanál Dědek Bylinkář a tam můžou diváci najít spoustu rad a tipů a ještě jsme říkali, že píšete nějaké knížky. Můžete o tom divákům něco říct? Knihy píšu už hodně dlouho, tak pro ty diváky bude asi nejdostupnější a nejzajímavější kniha, která se jmenuje Chytrověc Kocourkova. A to Chytrověc Kocourkova se jmenuje proto, že tam je všechno o bylinkových produktech, který vyrábím, ale nikde není žádný nazvaný správně. Jo? Takže ty si můžete běžně koupit a máme je na našem e-shopu novysro.cz, nový s rodinou.cz. Jo? Pak mám jiný e-shop, který je dědekbylinkář.zhop, tak tam můžete koupit nejen tu knihu, ale ještě druhou knihu, která je určená výhradně pro členy klubu. A tam je to všechno tak nazvané, jak se to správně, plus nějaké další věci navíc. A protože to
je v EU neprodejný nebo nesmí se prodávat, protože to obsahuje zdravotní tvrzení s konkrétním označením konkrétních výrobků, jak co na co se dá použít. A to se nesmí. Proto jenom členové klubu, klub dědekbylinkář.club, můžete mít. Potom, když jsem jako mladý, asi 15, 16, 17 letý kluk, začal si sbírat moudrý myšlenky, které mě napadly. Tady mě vidíte, jak jsem šestiletej. Tadyhle, jo, to jsem já. A pamatuju si, jak mě táta fotil. A takže tohle tu knížku je taková tlustá poměrně. Je tam 4 500 mých vlastních moudrých citátů, jakoby krátkých vět nebo krátkých moudrostních spojení, který říkají, prostě jsou takovýho, jo, třeba tady mám poznání. Podstatou vnímání a poznání je dualita a jejich odstíny šedí. To je jedna z moudrostí, zhruba jich tam 4 500. Pak jsem udělal ale jinou novou knihu, která se jmenuje Myšlenky pro každý den. A ta je zvláštní tím, že jsou na každý den jenom 4 myšlenky z různých oborů. A tady máte prostor, kde si můžete napsat, co pěkného se vám událo. A tady dole, které dobré skutky jste udělali. Jo? Takže když to budete mít pěkně popsaný a někdy vás chytne depka, no tak si vezmete knihu, kterou už máte odloženou a nahlédnete a zjistíte, že ten váš život měl smysl. Jo? Tak to je takový z těch mých posledních knih. Jinak jsem předtím jsem napsal knihy, jak bych se opravil 1, jak bych se opravil 2, jak bych se opravil 3. Posledních 20 let stále se snažím napsat, ale ještě jsem se k tomu nedostal. No, pak byly nějaký o patogenních zónách a další knížky. Napsal jste toho spoustu. A doufám, že ještě napíšu. Hlavně pro členy klubu. Klubu Dětka Bylinkáře. No. Děkujeme. Moc děkujeme za dnešní rozhovor, za velmi přínosné rady a tipy a přeju vám krásný zbytek dne. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou.